Pojďme tam závodit. Ale buď šťastný jako Black a že ti to vůbec je. Já jdu na kuchlinu, víš? Ne, pojď ven, pojď ven! Mizi. Ne, ona byla tamhle dál, víš? Proč já? Proč ne někdo jiný? Ona byla pod vodou celou dobu! A já už jsem zdeformovaný ze všech těch lajků. Ty to zase celé, když nedržím volán. To jo, no. Páčkami je to takový necitlivý, no, pro mě. To je opět jste zvyklý, no, na pistole. Zdaví regulátor, že jo, nebo tady na vysílačce. Tam musí být čistit. Třeba u toho vrtulníku se mě líbí, no, nechám páčku vyset. Vybrej, tak to vidí někdo. Hlavně, tak to do židla. A vidí, že mě pokrali něco pivo. Pivo to nemám. Dnes jsme se s naším štábem vydali na oblíbenou vodní plochu lodních modelářů Střebíče na Kuchyňku, abyste byli svědky historického okamžiku, kdy poprvé Lord Bořivoj dostal možnost řídit člun PT-117, který byl ve vývoji Josefa Bobka, to je čestný majitel modelu. A já už teď slavnostně přidávám postupně plyn tomuto plavidlu, které už vyrazilo do širých vod. Vy vlastně na mě všichni mají e-mail, takže poslali, nebo ti můžu dát a já jsem se bál. Já taky. Že mi to odřeš. Ono je pravda, že se to ještě bude přistříkávat a opravovat, jo? To profič předělá, ale.
To je prostě Я смотрю, что это не так, что это не так.